K 22. narozeninám. Budu pro tebe mít i skvělý závěr a doufám, že to i ty uvidíš. Je to hlavně pro tebe, ale můžu to zkouknout i ostatní lidi. Hlavně jsem to koukal od Original Steel Duda a dokonce i můj brácha, který si myslí, že jsou ulítlí, ti přeji všechno lepší k narozeninám. Takže čau. So you wanna be a master of? Do you have the skills to be number one? I wanna take the ultimate step. I'm a girl who's still is blowing. To risk it all and not forget